Narodila jsem se v Praze do rodiny plné konfliktů a nedorozumění. Od dětství jsem se cítila jako černá ovce, nepochopená a odmítaná. Moje problémy ve škole a s rodinou mě dovedly až k osudovému rozhodnutí, které navždy změnilo můj život i životy mnoha dalších. Jako dospělá jsem se snažila uniknout před svou minulostí a začít znovu, ale bolest a frustrace z nelítostné společnosti, která mi nikdy nedala šanci, mě stále pronásledovaly. Nenacházela jsem uspokojení ani v práci řidičky, ani v komplikovaných osobních vztazích. Cítila jsem se zrazená a opuštěná všemi, na kterých mi záleželo. Nakonec jsem se rozhodla jednat. Nechtěla jsem odejít potichu. Toužila jsem potom, aby svět slyšel můj hlas. Pochopil mou bolest. Ten osudový den na Pražské ulici byl mým zoufalým pokusem ukázat společnosti, že i ti neviditelní a odstrčení mají svůj příběh a že i jejich utrpení si zaslouží pozornost. Zaplatila jsem za to nejvyšší cenu, ale věřila jsem, že jen tak mohu být konečně vyslyšena. Moje cesta byla temná a bolestivá. A i když jsem znala následky, cítila jsem, že nemám na výběr. Byla to cesta plná stínů, ale zároveň cesta, která mi dala hlas, jenž jsem tak zoufale potřebovala. Jmenuji se Olga Hepnarová a tohle je můj příběh. Narodila jsem se 30. června 1951 v Praze jako mladší ze 2 dcer. Moje matka pracovala jako zubařka a otec byl bankovní úředník. Moje dětství bylo na první pohled průměrné, ale postupem času jsem začala mít časté spory hlavně s otcem, který mě považoval za tvrdohlavou a umíněnou. V dospělosti se naše vztahy natolik zhoršily, že otec přestal se mnou komunikovat. Domů jsem chodila jen jednou za měsíc, většinou tehdy, když otec nebyl doma. Mezi mým 12. a 13. rokem života došlo k zásadnímu zvratu. Kvůli konfliktu s učitelem, který se rozšířil na celý třídní kolektiv, jsem začala mít vážné prospěchové a výchovné problémy. Do té doby jsem byla bezproblémová žačka. Tedy musím se přiznat, že některé problémy a konflikty s ostatními jsem měla i předtím. Dnes je hodně těžké soudit, jak moc k těm problémům přispělo pochybení výchovných a sociálních pracovníků a nakolik samotná rodina. Všechno to nakonec vygradovalo o pokus o sebevraždu. To, jak moc jsem tu sebevraždu myslela vážně, si nechám pro sebe. Ale bylo zřejmé, že se jedná o duševní krizi. Přesto se událost uzavřela s tím, že došlo neúmyslné záměně meprobamatu za Talbin, provedlo se 2krát EEG vyšetření a byla jsem předána do péče psycholožky. O 3 měsíce později pak další pobyt na dětské klinice dopadl obdobně. Byla jsem přijata pro časté zvracení, kontakt s psycholožkou nenavázán, byla jsem propuštěna do domácího léčení. V 8. třídě se projevily určité problémy s docházkou do školy. Zjistilo se, že jsem asi týden nechodila do školy a když to matka zjistila, prohlásila jsem, že do školy chodit nebudu. Otec mě silně potrestal tím, že mě s ním donutil jít do školy, což bylo zbytečné, protože jsem opět prohlásila, že i tak do školy chodit nebudu. Po těchto problémech ve škole a doma jsem byla hospitalizována v dětské psychiatrické léčebně v Opořanech. Můj první pobyt, trvající 3 měsíce, byl ukončen na žádost mé matky. Po druhé jsem strávila v Opořanech celý školní rok, což bylo přes 10 měsíců a prakticky jsem zde ukončila základní školní docházku. V obou případech byla zjištění obdobná, a to dysharmonický vývoj, negativismus a další psychické problémy, včetně nikotinismu, což byla závislost na nikotinu. V té době to bylo u 14leté dívky rozhodně velmi neobvyklé. Jen pro zajímavost, kouřila jsem tehdy denně 5 cigaret. Zmíněny byly ještě poruchy spánku a ranní zvracení. Také ovšem povýšené a drzé chování k sestrám a ostatním pacientům, nechuť k zapojení do kolektivitu, lhostejnost, často apatická se střídáním nálad se sklonem k depresivnímu ladění. Po léčbě ataraktiky a režimovou terapii jsem byla částečně vyléčená. Po skončení základní školy jsem se vrátila domů a nastoupila do učebního oboru knihařství v podniku Tomos Praha. Po dokončení učiliště v roce 1966 jsem krátce pracovala ve veřejných službách města Chebu, ale vydržela jsem tam jen 2 nebo 3 měsíce, ale pak jsem začala zaměstnání často měnit. Nakonec mě po roce otec přivezl zpět do Prahy, kde jsem pracovala jako řidička. Postupně jsem ztrácela kontakt s rodinou, zejména s otcem a starší sestrou.
Během dospívání jsem bojovala s nejasnou sexualitou a měla vztahy jak s muži, tak se ženami, což mě vedlo k popisu sebe sama jako sexuálního mrzáka. Vzpomínám na dobu, kdy jsem žila ve stejném bytě s mojí rodinou a babičkou z otcovy strany. Tato spolužití byla často napjatá, protože mezi mou matkou a babičkou docházelo k neustálým sporům o to, kdo bude mít hlavní slovo v domácnosti. Situace byla tak nepříjemná, že jsem se rozhodla k radikální změně. Koupila jsem si malou chatku a nechala si ji převést do malebného Oleška na Litoměřicku. Měla jsem v plánu tam bydlet a dojíždět do práce. Na doporučení rodiny jsem přijala práci jako řidička u městských dopravních spojích. Abych si zlepšila své řidičské dovednosti, rodiče mi koupili starší Wartburg. Přestože jsem se snažila začít nový život, nebylo to snadné. Mezi místními jsem si nezískala dobrou pověst. Lidé mě začali přezdívat spící pana, protože jsem často chodila se sklopenou hlavou, zamyšlená a zdálo se, že jsem duchem nepřítomná. Nikoho jsem nezdravila, což moji pověst jen zhoršovalo. Ale ve skutečnosti jsem jen hledala klid a mír, abych mohla přemýšlet o svém životě a o tom, co chci do budoucna změnit. Vztahy s mojí rodinou byly vždy komplikované a s odstupem času se jen zhoršovaly. Jednou, když mě matka přišla navštívit, situace eskalovala do bodu, kdy jsem ji z chaty vyhnala a dokonce jí vyhrožovala smrtí. Byla to chvíle, kdy jsem cítila obrovskou frustraci a bezmoc. Dne 7. srpna 1970 jsem se rozhodla jednat. Z lahví benzínu a několika stránkami novin v ruce jsem se vydala k hospodářské usedlosti v Zábrodí, kterou zdědil můj otec a kterou naše rodina využívala jako víkendovou chalupu. Byla hluboká noc a já jsem tam dorazila pěšky z Náchoda, kam jsem se nechala odvést taxíkem. V domě tehdy spali moje sestra a 2 nájemníci, starší manželé Hetnerovi. Bez váhání jsem podpálila dveře obytné části, aniž bych si byla jistá, kdo všechno je uvnitř. Věděla jsem, že sestra plánovala návštěvu, ale nebyla jsem si jistá, zda tam skutečně je. Naštěstí paní Hetnerová si všimla ohně včas, probudila svého manžela, který požár rychle uhasil. Tím zabránili případné první hromadné vraždě. Škoda na ohořelé spodní hraně dveří byly minimální. Byla vyčíslena asi na 100 československých korun. Nikdo mě neviděl a nikdo mě z činu nepodezíral. K tomuto činu jsem se přiznala až po masové vraždě v Praze během psychiatrického vyšetření v roce 1973. Jako motiv jsem uvedla rodinné spory o peníze, které se točily kolem této nemovitosti. Odjakživa jsem cítila, že řízení aut, kterému jsem se profesně věnovala, mě nenaplňuje. Nedokázalo mě vytrhnout z temných nálad, které mě občas pohlcovaly. Už během zkušební jízdy jsem havarovala. Kolegové i práce mi byli lhostejní. Přistupovala jsem k nim bez zájmu. V prosinci 1971 jsem neoprávněně použila služební vůz pro své soukromé účely. Následky mého jednání mě dohnaly až v únoru 1972 před soud. Ten mě pustil s podmínkou a 10% srážkou z platu. V práci mě přeřadili vozit inkasistky, ale ty si na mě stěžovali a já sama jsem občas do práce ani nepřišla. Nakonec v červnu 1972 podniku došla trpělivost a dostala jsem výpověď. V srpnu téhož roku jsem začala pracovat u pražských komunikací. Moje docházka se však znovu zhoršila a začaly se objevovat neomluvené absence. Bydlela jsem v penzionu Malešice, který sloužil jako ubytovna pro zaměstnance pražských komunikací. V březnu 1973 jsem prodala chatu v Olešku a z utržených peněz si koupila Trabanta. K tomuto autu jsem si vybudovala zvláštní citový vztah, který mi nahrazoval kontakt s lidmi. Abych měla kde spát, našla jsem si od 11. ledna 1973 ubytovnu Babylon na Plaňanské ulici. Toto místo mě ještě více odcizilo od lidí. Bydlela jsem v pokoji 502. V dopisech, které jsem krátce před spácháním masové vraždy odeslala redakci deníku Svobodné slovo a časopisu Mladý svět, jsem místo popisovala jako místo, kde lze přežít jen silou vůle a místo, kde lze také přežívat. Začala jsem cítit, že společnost mi dává za vinu všechno zlo, které se mi v životě přihodilo. Měla jsem pocit, že mě lidé kolem sebe neustále zraňují. A dokonce jsem zažila útok na ulici, kde mě několik osob bezdůvodně zbylo. Nikdo mi nepřišel na pomoc, což ve mně vyvolalo pocit hlubokého zklamání a opuštěnosti. Odhodlala jsem se,
že nechci skončit jako neznámá sebevražedkyně, jejíž čin by byl rychle zapomenut. Chtěla jsem, aby můj protest proti společnosti zůstal v paměti lidí. Původně jsem uvažovala o radikálních plánech, jako bylo vykolejení rychlíku nebo odpálení výbušniny v místnosti plné lidí. Tyto plány se mi však zdály technicky příliš složité a riskantní. Proto jsem začala uvažovat o střelbě. Chtěla jsem získat automatickou zbraň a otevřít palbu na Václavském náměstí, kde bych mohla zasáhnout co nejvíce lidí. S tímto záměrem jsem se dokonce přihlásila do střeleckého kroužku v Svazarmu, abych se naučila zacházet se zbraní. Ale i tento plán jsem nakonec zavrhla. Obávala jsem se, že by mě někdo mohl po zahájení střelby rychle zneškodnit. Navíc se mi zdálo obtížné sehnat takovou zbraň. Po mnoha úvahách jsem se rozhodla pro jiný způsob, jak vyjádřit svůj hněv a frustraci. Rozhodla jsem se použít automobil jako zbraň a najet do skupiny lidí. Tento čin se mi zdál jako nejjednodušší způsob, jak dosáhnout mého cíle. Nechat svět vědět, že jsem tady a že jsem byla příliš dlouho ignorována a trpěla. V noci ze 7. na 8. července 1973 jsem se rozhodla napsat dopisy, které byly mé poslední slovo k světu. Byla to noc plná tichého zoufalství a rozhodnutí. V pondělí 9. července jsem je vhodila do schránky s nadějí, že redakce je obdrží ve stejnou dobu, kdy se začne mluvit o mém činu. Avšak pošta nebyla tak rychlá, jak jsem doufala. Dopisy dorazily až 2 dny po události. V těch dopisech jsem se vyznala ze své osamělosti a frustrace, které mě provázely celým životem. Slíbila jsem veřejnosti pomstu. Napsala jsem zničený člověk. Člověk zničený lidmi. Mám tedy na vybranou zabít sebe nebo zabít druhé. Kdybych odešla jako neznámý sebevrah, bylo by to pro vás příliš laciné, protože by si nikdo nevzpomněl na moje utrpení. Já, Olga Hepnarová, oběť vaší bestiality, odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Téhož dne, kolem 10. hodiny dopoledne, jsem navštívila půjčovnu aut v Praze 10. Chtěla jsem si půjčit nákladní vůz na 2 dny. Zaměstnanec půjčovny, technik, mi sdělil, že nemá žádný vůz volný, ale domluvili jsme se na další ráno. Byla jsem naprosto klidná. Jednala jsem s ním rozumně, žádné rozčilení a nic podezřelého jsem na sobě nedala znát, jak později vypověděl technik. Dne 9. července 1973 jsem se naposledy podívala na chatku, kde jsem trávila hodně času, a poté jsem schodila ze srázu svůj automobil, ke kterému jsem měla velmi silný vztah. 10. července 1973 jsem se ráno dostavila do půjčovny nákladních vozidel. Bylo 9:30, když jsem podepsala smlouvu a zaplatila za pronájem. Musela jsem absolvovat cvičnou jízdu, aby jsem prokázala, že umím ovládat konkrétní typ nákladního automobilu, který jsem si vybrala. Během této jízdy se mnou jel technik a řidič odtahové služby. Oba byli překvapeni, jak suverénně jsem vozidlo ovládala. Byla jsem klidná, vůbec nervózní a vozidlo jsem měla plně pod kontrolou. Po úspěšné jízdě mi byl vůz zapůjčen. Cítila jsem, že musím jednat, že musím světu ukázat, co mě trápí. Třída obránců míru byla pro můj záměr ideální. Byla svažitá, což mi umožnilo nabrat rychlost. A měla tramvajové zastávky, kde se shromažďovalo hodně lidí. Chtěla jsem zasáhnout co nejvíce z nich. Když jsem se poprvé rozjela směrem k chodníku, zastavila jsem. Na zastávce nebylo dost lidí a navíc tramvaj, která tam zastavila, zpomalila celý provoz, včetně mého vozidla. Nemohla jsem nabrat potřebnou rychlost a tramvaj zastávku vyprázdnila. Na druhý pokus se vše vyvíjelo podle mých představ. Žádné vozy ani tramvaje mi nebránily v cestě a zastávka byla mezitím zaplněna asi 25 lidmi. Rozjela jsem se a svedla auto přímo na chodník mezi ně. Tím jsem spáchala nejhorší masovou vraždu v poválečné historii Československa. 3 lidé zemřeli přímo na místě, další 3 později téhož dne a 2 podlehli v následujících dnech utrpěným zraněním. Celkový počet obětí tak dosáhl čísla 8. Dalších 12 lidí bylo těžce zraněno, několik lehce. Všechny oběti byli důchodci, kterým bylo mezi 60 až 79 lety. Ti mladší měli štěstí a stihli před autem uskočit. Po nárazu jsem zůstala sedět za volantem. Šokovaný příslušník veřejné bezpečnosti se mě zeptal: "Co jste to vyváděla, ženská?
To jste usnula? Odpověděla jsem klidně. Ne, já jsem to udělala schválně. Přestože se během procesu objevovaly spekulace o politickém motivu mého činu, nic takového nebylo pravdou. Byla jsem plně vědoma svého jednání a jeho následků. Nakonec i znalecký posudek potvrdil, že netrpím žádnou duševní poruchou. Dne 6. dubna 1974 mě městský soud v Praze uznal vinou z vraždy a odsoudil k trestu smrti. Trest jsem přijala bez emocí. Moje matka se sice snažila podat odvolání, ale Nejvyšší soud Československé republiky rozsudek potvrdil. Kvůli uloženému absolutnímu trestu provedl další přezkoumání případu ještě Federální nejvyšší soud Československé socialistické republiky. Ten sice čin překvalifikoval z vraždy na obecné ohrožení, ale trest ponechal. Rozsudek musel potvrdit i předseda federální vlády Československé socialistické republiky Lubomír Štrougal. Ten s tím údajně otálel, protože datum popravy spadalo do nadcházejícího Mezinárodního roku žen. Moje matka ještě podala žádost o prezidentskou milost, ale i tu předseda vlády Štrougal, tehdy zastupující dlouhodobě indisponovaného prezidenta Ludvíka Svobodu, dne 3. března 1975 zamítl. Dne 12. března 1975 byla Olga Hepnarová v Pankrácké věznici v Praze popravena oběšením. Stala se tak poslední ženou popravenou na území Československa. Olga Hepnarová, žena z Prahy, prošla během svého života mnoha těžkými okamžiky a konflikty, které ji postupně dovedly k tragickému rozhodnutí. Její čin, při kterém najela nákladným vozem do skupiny lidí, si vyžádal 8 obětí a mnoho dalších bylo těžce zraněno. Tento čin je bez pochyby odsouzený hodně a nelze ospravedlnit žádnými osobními traumaty či společenskými okolnostmi. Je důležité si uvědomit, že ačkoliv Olga čelila mnoha výzvám, tak volba násilí nikdy není správným řešením problému. Společnost by měla lépe rozpoznávat a řešit duševní zdraví a mezilidské konflikty, aby se podobným tragédiím v budoucnu předešlo. Tento případ vám připomíná, jak důležité je poskytovat adekvátní podporu těm, kteří ji potřebují, a věnovat pozornost varovným signálům, které mohou vést k násilným činům. Obžalovaná se svého jednání dopustila se zvlášť závažněhodnou pohnutkou, kdy svoje negativistické postoje ke spoluobčanům, které měla možnost korigovat, úmyslně umocňovala a vytvořila si vlastně účelový názor, že je oprávněna pomstit se lidem, a to jakýmkoliv způsobem. Přitom neměla žádných morálních zábran. Její dlouhodobou cílevědomou snahou byl usmrtit co největší počet lidí, ke kterým téměř bez výjimek pociťovala odpor a nenávist. Nejlépe to dokumentuje její vlastní prohlášení, že svého činu nelituje, a pokud něco lituje, tak jedině to, že usmrcených nebylo ještě více. To stojí v rozsudku, jímž byla tehdy 22letá Olga Hepnarová odsouzená. Díky známé pasáži z knížky Bohumila Hrabala Ponorné říčky, zachycující údajnou zpověď pankrátského kata, se traduje, že Hepnarová mu doživotně zanusila práci tím, že se cestou k šibenici pozvracela, pomočila a pokálila. Podle dalších historek se s ním měla dokonce prát a zlomit mu nebo prokousnout prst. Nic z toho však není potvrzeno dobovými prameny. Postava Hrabalova kata je čistě literární výtvor a pro žádnou z popisovaných hraček neexistuje doložitelný záznam. Ale na druhou stranu máme k dispozici oficiální protokol o výkonu trestu smrti, který obsahuje detailní záznam o průběhu vykonávání nejvyššího trestu. V tomto dokumentu není žádná taková událost zaznamenána. 32 let po tragických událostech se jméno Olgy Hepnarové opět objevilo v soudní síni. Viktor Kalivoda, odsouzený k doživotnímu trestu za trojnásobnou vraždu a známý jako lesní vrah, během odvolacího procesu v červnu 2006 prohlásil, že jeho zločiny byly motivovány vlivem popravené Hepnarové. Tvrdil, že slyšel její vnitřní hlas, který ho donutil pokračovat v jejím krutém díle. Dne 26. září 2010 si Viktor Kalivoda vzal život ve valdické věznici, kde si podřezal žíly. Pokud tě dnešní příběh zaujal a dovedl ti až do konce, chtěl bych ti poděkovat za tvůj čas a zájem. Byl bych rád, kdyby zanechal like a komentář s tím názorem na dnešní video. Pokud má zájem o další skutečné příběhy, rozhodně se podívej na ten minulý. Věřím, že tě zaujme stejně jako tento. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videjka. A hlavně se zapomeňte množit a mějte se rádi.